Ahoj, máme tady pondělí a jelikož skončilo přestupový období, tak budeme hodnotit přestupy, které se staly v lednu, lomeno januáru. Zdraví vás Práža, je tady se mnou i Vilko, ahoj. Ahoj. A konkrétně si rozebereme přestupy Bruna Fernandéše, Igala, Součka, Susa, Bergvina, Alcácera. Něco z toho bylo hostování, něco přestup, to si rozebereme konkrétně ještě. A začneme asi přestupem Brunem do United. Přišel vlastně ze Sportingu za 55 mega. Očekával jsem přestup, že to nakonec fakt dotáhnou, protože řešilo si to vlastně celý leden. Ale nebo věřil si tomu, že nakonec ten přestup fakt dotáhnou? Víš co? Najprv nie, protože mi tie zdroje všetky prišli také všelijaké, že už ma priletie a blá blá blá, proste blbosti. Mm-hmm. OK, bolo tam aj nejaké Sky a tak, ale Sky už nie je až taký dobrý zdroj. Mm-hmm. A v ten deň, ako vybuchol Twitter s tým, že Bruno ide do United, som napísal, že nepríde, že čo ste bláznili, už nepríde. No. Ale ako náhle to napísal na Twitter Romano, to je taký asi jeden z najlepších tých novinárov a tak, už som dokonca si hodil storku, že Bruno v United, lebo už som vedel, že je to fakt real, lebo to také bolo taký proste výbuch internetu, všetky zdroje, tie tier 1, vieš, tie najlepšie, to začali sypať tam, že už je to fakt deal done, aha, tak už som vedel, že Bruno príde. To už je taký ten pocit, že keď aj tebe napíšem, že proste je ofiko to, že už sa len čaká na potvrdenie, vieš. Jo, jasný. Pretože ja väčšinou tie prestupy už keď majú sa fakt stať, tak už viem, že sa stanú, lebo to cítiš z tých bulvárnych kecov a tak, to cítiš, že toto je real a toto není real. Aspoň ja to mám tak nasledované. Čiže viem fakt, čo sa stane, ako niekedy som ti Sanchez zapísal. S trojdňovým predstihom, ale už to bolo proste jasné, že ten Sanchez tam pôjde, lebo to písali fakt seriózne zdroje a žiadne nejaké bola, kopa, expresy a takéto veci, čiže do jedného momentu som, ako už si tvrdil, že sa to nestane, že je to proste iba nejaká bublina a bude z toho ďalší Gaitán, ďalší Snyder a neviem čo, vieš, že proste každé leto to budú vyťahovať, ale pritom reálne ten hráč tam nepôjde. Ale ako náhle to potvrdili tie seriózne zdroje, tak som si povedal, fajn, je to super, Bruno ide ku nám. Aha. No a som rád za tento prestup, 55 mega asi cena odpovedajúca veku, číslam a kvalitám. Súhlas. Čiže asi v pohode. Inak pozeral som aj tie bonusy, údajne sú rozdelené na 5 mega a malo by tam byť, že 5 mega za zlatú loptu, 5 mega za víťazstvo v Premier League, 5 mega za kvalifikáciu do Ligy majstrov a ešte nejakých 10 mega tam je opäť rozdelených, neviem presne za čo. Čiže reálne bonusy, keď už bude 10 miliónov, tak bude to asi aj veľa. No a ty si nesledoval asi zápas z Wolves? Ne. Hele, a počkej, ona teda je to 55 plus bonusy, nebo ty bonusy už sú v tých 55? 55 plus 25 bonusy, jo. Ale bonusy ti vravím, tam je zlatá lopta, je tam víťazstvo v Premier League, je tam kvalifikácia do Ligy majstrov a ešte nejaké dva, ale neviem aké. Jo, chápu. Tak ale to je finále môže byť bonus, ale no teda. To môže byť vlastne až 80. No, môže, ale tak reálne tých 10-15 maximálne sa to navýši. Jo, maximálne. No jasne. Čiže neviem, ty si vravíš, že si nepozeral ten prvý zápas. Ne, nevidel som z Wolves, no. Ja som sledoval výkon, tak poviem, že 6,5 známka z 10. Ale bolo vidno, že Bruno sa trošku, možno, že bol aj v šoku z tých svojich spoluhráčov. Pretože začal na 10. Ale fakt, začal na 10. Mm-hmm. Behom prvého polčasu zrazu už chodil si až ku obrancom po loptu. Tak dokonca ako zálohu hrál ten, ne? Pereira s Matičem? Nebo Pereira Fred? S Fredom. Fred? Mm-hmm. No a dokonca do druhého polčasu to Solskjær vymenil komplet celé a nemenil hráčov, ale iba posty. Fernandes sa z 10. stiahol na 8. Pereira šiel na ľavé krídlo, Mata šiel na podhrot a James šiel na pravé krídlo, čiže poprehadzoval im posty, aby Bruno mohol tvoriť a nemusel z desiatky chodiť až dozadu a potom tam bola veľká medzera. Jo. Čiže trošku bol chlapec mimo z toho asi, akí spoluhráči okolo neho behajú a možno bol zvyknutý na lepších zo Sportingu, hlavne čo sa zálohy týka. Hmm. Ale bol aktívny, mal tam asi 4 strelecké pokusy, fakt z 25 metrov. Strieľal, snažil sa, ale proste nebol taký výkon, že padneš na zadok. No jasne. Ja si myslím, že by to mohlo byť zajímavý v momente, kdy sa vráti Pogba. Mm-hmm. Tak hrá to je dva. Jakoby hrá 4-3-3 s tým, že budeš mít dve 8,5. Budeš mít vlastne jednu klasickou šestku, což môže byť McTominay. I když on má ty problémy prostě s míčem na noze, takže ja úplne nejsem jeho extra fanoušek kvôli jeho práci s míčem, ale momentálne tam nikdo lepší není.
Takže ale má výšku, má work rate a vie běhat. To je sice hezký, ale na šestce potřebuješ i někoho kreativního, potřebuješ někoho, zkrátka, kdo dokáže trochu i zrychlit tu hru, víš, on se prostě s McTominayovi všechno trvá, ale jak říkám, momentálně tam prostě nikdo lepší není. Za mě McTominay je lavičkový hráč, ale OK, nikdo lepší tam není, takže on a před ním právě Pogba s Brunem, což si myslím, že by mohlo být hodně zajímavý ve 4-3-3. Mohlo, no. Bruno napravo, kde vlastně sa aj tak dosť tak ťahal a tento Pogba naľavo. Mm-hmm. Inak o Brunovi, ako sme už veľakrát tvrdili, že nemáme ho nasledovaného, čo budeme tu klamať, robiť do seba, neviem čo. Nejaký fanúšik asi Sportingu, predpokladám, písal na Reddit, chlapci to potom prekladali, čo je tá Manchester skupina, a veľmi Bruna chválil, hlavne to, že proste veľa bojuje, maká do poslednej minuty, fakt beha, vráca sa a tak. Čiže možno by nemuselo byť problém aj to. Mm-hmm. Vieš, akože proste, že bude makať, nebude proste stáť, jasný, ako niekedy jasný. Pogba, že proste stojí a dozadu sa mu ani nechce ísť. Mm-hmm. Ten work rate je určite aký dôležitý, no. Ale vravím, písa to len jeden človek, nie je to nejako dokázané, vieš, len tak písali ľudia, že vraj, no, že proste United podpísali fakt skvelého hráča, ktorý maká, obetuje predtým a že do poslednej sekundy behá, napáda a tak. Mm-hmm. Uvidíme, či to bude pravda po nejakých 5-6 zápasoch, či to bude fakt možné. Česne tak. Hrať s Pogbom. Uvidíme. Ale každopádne Pogba sa vie stiahnuť na osmičku, takú klasickú. Možno to není ideálne, ale... Za mňa 8,5 oba dva. Ideál úplne. Ve 4-3-3. A práve môžeš tešiť s obou dvou a soupeř potom neví, odkud ty góly přijdou. Když sáhneš Pogbu na osmičku a Bruna dáš na desítku, tak tím zabiješ potenciál Pogby. Zbytečně úplně. Ale a do velkých zápasů? Šel bych si těž s tím? Jo, já bych šel s tímto 4-3-3. Dáš prostě jenom defenzivnější úkoly křídlům. Ale já bych do toho určitě šel s tímto, jakože tak pokud na druhou stranu víš, když tam dáš na levou stranu Martiala, tak povedzme si upřímně, bude ten plný defenzivnější úkoly? Jo, ale můžeš dát Martiala do útoku, doleva Rashforda a doprava Jamesa. Kde je tragický? Včera sa to napríklad ukázalo, Martial bol na hrote a on vážne každú loptu, čo dostal chrbtom k bráne, čo možno nie je jeho chyba, je to chyba systému, chyba kvality zálohy, ale on včera všetky lopty dostával chrbtom k bráne, kde ho stopery Wolves totálne prejeli, ale že totálne. Jo, ale v tomhle ani Rashford není dobrý, v tom není žádný útočník United dobrý, zády k brance. No práve, no, vám, že bola to možno chyba systému, chyba zálohy, že on nedostáva lopty tak do behu, do uličky, alebo tak. Všetko dostával chrbtom, nic si nespracoval, ale ako za to nemôžeme vyniť, proste on není útočník typu, že proste ani Aguero, keď nebude chrbtom k bráne, súperiť s Van Dijkom. No jasne, jasne, práve. Ale ja si myslím, že by to asi byla ideální varianta, vlastne se tímhle bych se i inspiroval u City, kde tam mají vlastne Kevina s Davidem Silvou. A já osobně tomu věřím s tím, že tohle je vlastně i defenzivnější varianta, než mají v City. Přece jenom Silva s Kevinem jsou ofenzivnější typy než Bruno s Pogbou. Víš, že dokážeš si víc představit na osmičce Pogbu nebo Bruna, než třeba Davida Silvu. Jo. Víš, takže... A určitě bych to těž zkusil. Jo. Minimálně zkusil. Určitě. Já v tom jako problém nevidím, já si myslím, že pokud budou víš co, máš kvalitní krajní obránce, nebo minimálně napravo máš Van Bissaku, který je dozadu super. Defenzivně, jo. A nalevo, když ti bude hrát Brandon Williams, tak je to za mě taky v pohodě, i když by tam určitě mohlo být někdo lepší. A bude to hodně o stoperovi, já si myslím, že tam víš, že bude klíčový, aby přišel stoper, v momentě, kdy přijde... A záložník. Takhle, záložník místo, myslíš McTominay, jo? No jasné. Jo, tak to dává to smysl. Někdo na styl, mně se hodně líbí Gana, ale tak ten už je zase starý a je v Paříži, že jo? Ale někdo na tenhle styl by Brunovi a Pogbovi mohlo hodně pomoct. Já si myslím, že ten, jakoby ta záloha je to nejlepší, co momentálně United má. Pokud máš zhodněme. Prostě Pogba, Bruno a i teď s tím McTominay, tak je to určitě nejlepší řada, kterou mají. Je to lepší za mě i než ten útok. Protože Pogba je prostě hovado, ten Bruno vypadá, že by mohl být do budoucna taky brutální hráč. A mít tyhle dva v záloze, samozřejmě záleží, jestli udrží Pogbu, jo. Zase je možnost, že Pogba prostě v létě odejde. Je to dost velká možnost. A teďka
to je otázka, no. Víš, jakože jestli to stavit jenom na tom Brunovi, anebo to postavit na těchhle dvou, to už uvidíme i jak bude chtít Pogba. On pokud Pogba zkrátka nebude chtít zůstat, tak půjde pryč. To jako... Teraz mě napadlo, pozrel jsem tak jedným okom na ten druhý nadpis. Je tam Souček, do něho ještě nechce mít, ale automaticky mě napadl Declan Rice. Co by si povedal na něho? Na defenzivního záležníka úplně super. Výborný defenzivně, silný na míči. Já jsem Declana Rice doporučoval do City. Říkal jsem, že buď on nebo Rodri by byli skvělí. A Kovačič asi ještě. Jo, a ještě Kovačiče. No a Kovačič by byl taky skvělý. Já ten z Chelsea nepůjde. Ale jo, Declan by byl super určitě. Na defenzivní úplně. Jako mít zálohu Declan, Bruno, Pogba, tak tady útočíš na jednu z nejlepších záloh Premier League. Ak by mali formu, samozřejmě. Samozřejmě. A v dobrém systému. Na papíri to ale vyzerá fajn. Jo, v dobrém systému a se správnou formou určitě. Druhá věc je, jak potom United zase hrajou, že jo, to už jsou jiný věci. Ale jenom k tomu Brunovi asi nějaký zajímavosti je, tak že on začínal v Itálii, což si nemyslím, že moc lidí ví, a konkrétně prošel Novarou, což je klub v nižších, tuším, že hrajou sérii B nebo C, teď si nejsem jistý. Ale v sérii B už za ně nastupoval, potom nastupoval za Udine a Sampdory v Itálii a až potom se přesunul do Sportingu. Takže nezačínal úplně v Portugalsku, ale začínal v Itálii, to je taková zajímavost. No a co se týče čísel, tak on je prostě brutální. No. Minulý rok 53 zápasů, 32 gólů, 18 asistencí. To je jako absolutní šílenost na záložníka. To je monstrum prostě. To je, nechápu, jak, kde vzal. Je... Jakože takovýhle čísla, s nima se dá porovnat asi jenom Yaya Touré, že jo? Ale samozřejmě to bylo v Premier League a on takovýhle čísla neměl, ale tím, že to bylo v Premier League, tak měl tuším, že nějakých 20 gólů, pokud se nepletu. Yaya má, myslím, 20 plus, že prekonal tu 20. Jo, ale... v Premier League. Lebo tu jsou zrátane u Bruna a ještě i Evropská liga asi, no. Nějaké poháry a všetko, lebo 53 zápasov, jako je Anglia. No jasně, jo. Měl ve všech soutěžích 32 gólů, no, a 18 asistencí. Kto ví, koľko mal Yaya v té sezóně 13-14 vo všetkých soutěžích? To by mě fakt zaujímalo. Však já se podívám. Ale můžeš říct si jeho statistiky letos? Fuj, to si trošku zväčším, lebo to tam nevidím. Tak letos v portugalské lige 17 zápasov, 8 gólov, 7 asistencí. S tým, že vlastně bod dá každých, či vlastně gól, alebo gól asi, dá každých 191 minút. A v Európske lige 5 zápasov, 5 gólov, 3 asistencie. Potom je nejaký Allianz Cup, to asi ani neviem čo je. No a potom tam už je ešte len portugalský pohár, jeden zápas, nejaký super pohár asi. Plus je tam už aj zápas v Premier League. Ten Allianz Cup, nevieš čo to je. Není to... To je ten, co hraje v Bayern, to pořádá každý rok, to je přátelák před začátkem sezóny. Pokud se nepletu. Tam jsou 4 zápasy napísané, tak jo, jsem z toho trošku mimo. Jo, to bude asi ono. Hele, jinak Yaya Touré v té nejlepší sezóně dal 49 zápasů, 24 gólů, 12 asistencí. Tak to je také OK, že Yaya to dá v Premier League v Anglicku. Tak... No jasně, tak jako Premier League, to je úplně jiný svět. Pokud by dal 24 gólů v Premier League, ty vole, tak by byl nesmyslný hovado. Jako. Ale... Ono, a koliko dal v Premier League? Iba v Premier 20, League gólů? Přesně 20. To je v píze toto. Ten Yaya to byl král prostě. No, to jo. Ale i tak jsem prostě, víš, že byl, ale hrozně špatně ho využívali. Kámo, kdyby Yayu využívali na desítce dřív. To bylo hlavně Pellegrini, kdo ho tak zle využíval. Já vím, ale hrozně špatně, ty jo. To obrovská škoda, úplně mrhání ho potenciálem. Kámo, Yaya na desítce, anebo aspoň ve 4-3-3, ale s tím, že bude mít nejofenzivnější úkoly, on by byl ještě větší monstrum. Úplný jako. Jo. Takže to je trošku škoda, no. On ho někdy dával normálně jakože vedle Fernanda, nebo vedle Fernandína. Jo, přesně tak. A to už je šialené. Každopádně na tu jednu sezonu Yaya Tourého budeme vzpomínat brutálně dlouho. Jo, a to i tady ho často víc co zmiňujeme taky. Jo. Jinak do United teda přišel ještě další hráč. Igalo přišel na hostování vlastně z Číny. S tím, že většina fanoušků si ho asi bude pamatovat z působení ve Watfordu, ve kterém se mu vlastně povedla jedna sezóna, po který tuším, že pokud se nepletu, odmítl přestup do Číny, že hned po té první tam mohli jít. Odmítl ten přestup, že nechtěl, odmítl nějaký úplně šílený plat. Jenomže v té další sezóně dal prostě za 18 zápasů jenom jeden jediný gól.
A v lednu teda nakonec do té Číny stejně odešel, i když teda potom ale v momentě, až když neměl teda formu. Nějakou dobu byl v Číně, teďka je mu 30 let, vlastně v Premier League se mu povedla jenom jedna sezóna. Nevím, co si mám jakoby z tohohle přestupu nějak extra vzít, já z toho třeba vůbec nemám radost. Za mě přichází 30-letý hráč, který se jednu sezonu prosadil, jednu sezonu měl dobrou, ale to je úplně všechno, a jde zabírat místo Greenwoodovi. Jo. To je prostě můj názor. Jako a právě, že já keď jsem viděl právě ten zápas Wolves, tak jsem si povedal, že ty vole, s tým, jaké dostává tam lopty Martial, že keď by tam byl ten Ighalo. Lebo on je taký robustný, fyzicky zdatný, vieš, útočník. Nevím, jako to bude robiť chrbtom k bráně, či bude vieť to aj dobre rozdať. Hmm. Ale tak určitě by to robil lepší jako ako Martial. Tak v tom momente som si povedal, keď toto majú hrať, že Martial hraje chrbtom k bráne, tak ten Ighalo tam bude ešte fakt super. Jo, jo. Ono, ale seriózne. To je dobrý říct, že typologicky je úplne iný než Rashford, Martial i Greenwood. Ale úplne. Úplne. Což ale zase znamená, ale že není tak rychlej, že jo. To je to jako další point, ale tak a má už 30 rokov, no. A je vysoký. Nevím, za mě to prostě takový, že takovýhle hráč může jít na hostování, já nevím, ty vole, do, víš, na lavičku do Wolves. Ale nevím, či jsi věděl, ale United šli prvu po Kingovi z Bournemouthu. Čivo, tak to jsem rád, že jeho, protože ten by stál třeba 40, ne? No, oni dávali 27 za něho. Čivo, ale s tím, že Eddie Howe už, myslím, že bylo aj vyjadrenie, že povedal, že už je to iba na predstaviteľoch Bournemouthu, na vedení a na tých riaditeľoch. No a nakoniec to údajne padlo na tom, že nezohnali posilu Bournemouth, samozrejme posledný gen, asi gen aj posilu, no, do útoku ešte. A myslím, že nejaké tie plátové boli ešte, že mali asi nejaké vyššie požiadavky. 27 dávalo údajne United. Aha. No s tým, že oni nezohnali posilu, a možno chceli ešte aj trošku viacej. Ťažko povedať. Určite by s tým King súhlasil, pretože no, on je odchovanec United. Myslím, že ešte pod Solskjaerom hral. A proste do United. Určite by šiel. A ja som si tak tajne dúfal, že ty kokso, bodaj by to klaplo ten King. Vieš. A víš co? Víš, na co ja teďka budu narážet? No? Nevyšel King a prišiel Ighalo. A tohle přesně, to je naprosto přesně vypovídá o tom, jak funguje sportovní úsek Manchester United. Jo, já se s tím souhlasím. On prostě oni cílí na rychlýho útočníka. To je prostě typově úplně stejný typ jako Rashford. Prostě jo, hráč, který mu to kopneš dopředu, on utíká, je rychlej. A s tím, že Rashford je na tom líp technicky a tak dále. Prostě King v žádný případě nemá jako kvality Rashforda, ale je to víc jako útočník než křídlo. Ale on ti nevíde ten King a ty vemeš Ighala, který je typologicky absolutně, ale absolutně jiný, to je úplně jiný hráč. A ty vole, tak teď mi vysvětli, že víš tohle, tam ani tomu nemáš vysvětlení. Ono prostě tohle dokumentuje tu situaci, kdy ty nemáš vůbec, víš, tam ani nebylo o tom, že chcem typologicky tenhle tým hráče. To bylo, přinesem někoho, aby fanoušci drželi hubu. To je celý, to je úplně celý. Já to, absolutně tam není absolutně souhlasím. Žádná koncepce a mě tohle brutálně vytáčí. Pokud ty vole, proč nemají tam člověka, který se stará o přestupy, přemýšlí nad tím a inteligentně rozumí fotbalu. Tam prostě lidi, kteří se starají o přestupy, nerozumí fotbalu. A je mi úplně jedno, jestli dostávají, kolik dostávají peněz, co tam dělají, ale nerozumí fotbalu. Ty, co dělají v United, tak absolutně nerozumí fotbalu. A zase víš, a to je prostě jenom od té doby, co odešel Ferguson. Tak tam chybí ten člověk. Chybí tam člověk, který by se o tohle staral. Protože Ferguson si to vybíral sám. A pak to prostě dopadá tímhle stylem, že to tam prostě šéfuje nějaký Jouda, který podle mě fotbal hrál tak jednou. A díval se na něj dvakrát. Já s tebou absolutně souhlasím a já jsem přesně to písal, že začali zrazu dávat na Kinga, potom začalo se písat o tom a já jsem přesně napísal aj do skupiny, kde sa píše, že proste posledný deň prestupáku a my budeme strieľať na každého hráča proste ponuky, len aby sme niekoho kúpili. Proste úplne hádzanie random ponúk, ako spomínam si raz, tak chceli stopera na poslednú chvíľu a hodili na Boatenga, hodili na toho, OK, je to stoper, je to možno trochu také, trošku iné v porovnaní s útočníkom, že typologicky, pretože OK, stoper, ale tiež tam vieme rozlišovať vyhrať s loptou, nevyhrať s loptou a podobne, ľavák, právak a podobne. Ale bolo to úplne rovnaké. Potrebujeme stopera rýchlo kúpiť, lebo hory a začneme na Boatenga, na toho, hodili možno na 5 stoperov ponuky. A toto bolo úplne to isté.
To je v píči tohle, to je prostě reálně v píči. Jakože tímhle způsobem, pokud má pracovat velkoklub, klub, který má velký jméno a chce nějakým způsobem někam směřovat, tak to je úplně konec. To je absolutně konec. A já to budu, já se opakuju v několika tým podcastu v řadě, ale čím dál víc vnímám důležitou pozici sportovního ředitele, protože fungovat bez něj momentálně bude do budoucna extrémně složitý. A jo. Za mě United, dokud nebudou mít sportovního ředitele, tak nemají absolutně žádnou šanci se posunout dopředu. Nevěřím tomu, absolutně ne. S tímhle způsobem, jakým pracujou, no chance. A může tam trénovat klidně Guardiola, je to úplně jedno. Pojďme asi na další přestup. Myslím, že dostačující 20 minut cca. Můžeš. Další přestup, co tu máme, jdeme už opět v Premier League. Tomáš Souček je na hostování do West Hamu. Za samotné hostování platí kladiváři 4 miliony. S tím, že v případě, keď nezostupí, automatická tato klauzula a Slavia dostane dalších 16 mega, Souček podpíše zmluvu a je tam. No a o samotném Součkovi nemáme tu napísaný ten word, ale vyjadroval se o něm Moyes, že chcú mladých a skúsených hráčov, čo by Souček určitě splňoval. A že je to vlastně defenzívny záložník, ale že dal veľa gólov jako ofenzívny záložník, tak ho nejako opísal. Neviem, či to myslel, či dal z pozície ofenzívneho záložníka veľa gólov, alebo to myslel tak, že dal veľa gólov ako ofenzívny záložník, že vieme to porovnať, prirovnať. Pretože Souček na ofenzívnom záložníkovi Nehral. To som si hneď prvé ja povedal. Tak teraz neviem, ako to myslel, lebo to bolo napísané, že dal veľa gólov aj ako ofenzívny záložník. Teraz som, vieš, tak to bolo preložené. Jo, buď si moje nevšim, co je ofenzívny a co defenzívny. Jo, alebo to myslel týmto štýlom, no, že vieme tie góly porovnať, akože, ako keby ich dávala ofenzívny záložník. Jo. Sú fakt podobné, lebo v tejto sezóne dal 12 gólov a to je fakt veľa. To je raketo, minulý rok dal 18, jo. No. To je prostě brutál. Neviem, ako to fakt myslel, môže to byť aj chyba prekladu, že myslel to týmto spôsobom, ako tvrdím ja. Jo. Možno nie, neviem, ale Souček nikdy nehral ofenzívneho záložníka. Aspoň tak to mám já zafixované. Minimálně v posledních dvou letech určitě ne. Nevím, jak dřív, když byl mladší, ale v posledních dvou letech určitě ne. On dokonce no snad hrál i stopera, pokud se nepletu, jakože ještě dřív, ale nechci do toho úplně nějak zabíhat. Jo. Mám takový pocit, ale že ho hrál ještě na hostování, než hrál ve Slávi, tak myslím, že někde hrál i stopera. Každopádně je to asi fuk. Víme ale povedať, že v prvom zápase rozprávali sme sa, že ako budú hrať, neviem, či to bolo online alebo offline, my sa o tom bavili. A bylo to offline, nebo takhle, my sme dohráli podcast a potom sme o tom kecali, nebo před začátkem podcastu, no to nevím. Každopádně bylo to jakože live, ale bylo to jenom pro lidi v uzavření skupině, kdy jsme vlastně řešili. No a vraveli jsme, že bude hrát asi Declan vedľa Součeka, že prostě na dvoch defenzívnych záložníkov, na dve šesky. Každopádne prvý zápas ukázal niečo iné, hral Declan, hral Noble a hral Souček, všetci traja. Je to takový moje styl, pro mě to zase taký překvapení úplně není, pokud bych se na to měl dívat já, tak se dívám, že Noble by nehrál a hrál by Souček s Declanem. Ale v momentě, kdy se bavíme o tom, že je trénuje Moyes, tak pro mě není zase takový překvapení, že hrajou se třema defenzivně laděnýma záložníkama. Ale podotkám, že Moyes chce zachránit, hej, lebo reálně hrajou o záchranu. No jasně, a já bych se ani nedivil, kdyby Tomáš byl nejofenzivnější z těchto tří. Má na to podle mě, ne technicky, ale nějakým čichem na góly, má na to podle mě predispozice, aby byl nejofenzivnější z téhle trojice, protože Noble s Declanem jsou prostě klasický defenzivní záložníci, který nejsou jako nějak extra produktivní. Noble vlastně dává gol jenom z penalt. A Souček teoreticky neříkám, že by měl hrát ofenzivního záložníka, to v žádném případě ne, ale mohl by hrát klidně tu osmičku, která běhá nahoru dolů, dostává se často do vápna a ty jsi měl zajímavý přirovnání, jak to můžeš říct, jsme se minule bavili. Že Souček bude moje Sofelajny. No. To myslíš? No, to jsem jako myslel, jenom jsem chtěl, abys to zmínil, jakože já si nemyslím, že to jako takhle bude, protože Souček typologicky není jako Fellaini, je fotbalovější.
a on reálně z míčem na noze je fakt šikovnej. Jakože, víš, že on je sice vysoký, Tomáš, ale on je s míčem na noze je fakt šikovnej a uvidíme, jak to bude v Premier League, já jsem fakt hodně zvědavej. A protože v Lize mistrů to zvládal, ale je tady ten point, že v Lize mistrů to bylo, víš, jednou za nějakou delší dobu. Ale v Premier League to bude každý tři dny, nebo každý týden, občas každý tři dny. A to je ten rozdíl, dokáže to i v takhle pravidelné intenzitě udržet? Uvidíme, jak na tom bude jako fyzicky. Já si myslím, že na tom fyzicky ze Slávy je hodně dobře, ale uvidíme. Ono, po pár zápasech se asi necháme překvapit a pokud bude hrát základu třeba prvních pár zápasů, tak já udělám podle mě jakože jeho rozbor. Jakou má roli a tak ve Vezhemu oproti Slávy. Já právě pozerám heatmapu, že ako sa pohyboval, tak Declan bol jednoznačná šestka. On proste nebol ani v 16-ke supera. Potom som si otvoril teraz Nobla. Ten bol akože v klasickej strede a má nejaké aj po ľavej strane, po pravej plus malinko dotykov v 16-ke. Ale keď som si otvoril Součeka, tak ten bol tiež akože po celom ihrisku má tie dotyky, ale dosť výraznú stopu má aj práve na 16-ke. Čiže myslím si, že jeho pokyny budú jasné, že na tie centrované lopty od krajných bekov, alebo či už od Antonia, Snodgrassa, alebo kto tam bude hrať, že bude mať povolenie chodiť na nich a bude to možno jeho aj, nie že povolenie, ale jeho pokyn, aby tam chodil. Jo, jo, jeden z úkolů určite bude, aby určite, chodil. Určite tam bude, aby doplňoval, určite. Aby doplňoval toho útočníka, ktorým je momentálne Haller, on je tiež takýto vysoký a myslím si, že on ho bude doplňať. Jo, jo, dávalo by to určite smysl. A jenom jsem chtěl ještě říct, že skvělý krok primárně ze strany Součka, tak ze strany Slávie, bylo by dobrý, kdyby zůstal, ale nehrajou Ligu mistrů, nehrajou teďka už vlastně evropský poháry, už jenom končí liga, kterou tak jako tak vyhrajou, ale já si myslím, takže Tomáše spíš pustili, protože zkrátka mu to slíbili a dostali za něj raketu peněz, ale já si myslím, že pro Tomáše naprosto dokonalý, ale jakože skvělý úplně. Mně se páči hlavně ta opcia s tou klauzulou, že kámo, ak ostanu a to je fakt úplně pošefené profesionálně. No právě, to je absolutně dokonalý za mě, je to absolutně dokonalý. A zo strany West Hamu, že ho mají na hosťovaně, keď to náhodou, akože fakt keď zostúpe, tak nebudu muset dávat 16 mega za hráča, který bude hrať prvú ligu a jednak by to nestal ani Souček, aby hrál druhou anglickou, respektive prvú, podle toho, ako to nazveme. Právě. Čiže je úplně super pošefené. Jo, jo, a víš, že tam i ta varianta, že Souček bude hrát super a West Ham třeba spadne. Já tomu osobně nevěřím, podle mě určitě nespadnou, ale kdyby náhodou spadli a on by hrál dobře, Tomáš, tak pořád už má udělaný to jméno v Premier League a může jít někam dál. Může jít nováčkový Premier League, může jít do lepšího klubu, který hraje. K nováčkovi ne, já si myslím, že on má na první polovinu Premier League, Tomáš, už teď. Já věřím tomu, že má na ty týmy, jako je právě West Ham, Wolves. Chtěl jsem říct Leicester, ale tam je plno. Protože tam je. Tam, no, jo, ale stejně, to, že odejde Madison, to nic nezmění pro pozici Součka, to by muselo odejít Ndidi. Myslíte si, že nepojdou aj po Ndidim klubu už? Otázka. No, špět jsem také 4 roky hraje tu za ten Leicester. Právě, právě, no. Jakože dávalo by to smysl. Jako kvalitný? Je kvalitný, možno nemá taký hype, ale je kvalitný, fakt kvalitný. No, je skvělý, jako Ndidi je výborný. No. Je to jeden z těch určitě lepších záložníků v Premier League. Já si nemyslím, že je o něco, nebo nemyslím si, že možná ani není horší než Declan. Že jsou na tom hodně podobně, jenom Declan má větší hype. Ale. Nebo je Angličan. No, ale takhle, Declan je ještě o něco lepší na míči, ale Ndidi má zase lepší defenzivní schopnosti. Tak on je dozadu defenzivního hlavu. Právě, no. Takže já osobně bych chtěl asi radši jako Declana kvůli tomu, že právě je takový vyváženější. Ale dovedu si představit Ndidiho v nějakém velkém týmu, třeba v týmu Mourinha, absolutně jakože pro něj dokonalý hráč. Určitě, já souhlasím. Takže abych jenom se k tomu nějak dostal, tak Souček podle mě může jít i výš. A tak. Jako super, teďka. A tak. Ne, jakože teďka. Jo, super, pošefené. A tak. Teďka určitě super přestup, prostě. Já osobně jsem rád, že nešel právě někam jinam, víš, někam Německo, Itálie, Francie, ale že šel fakt do Anglie. Šel. Tak on se vyjadřil, že pro něho to je splněný sen, že celý život chce hrát Premier League.
A dokonce, neviem, videl si ten nadpis, alebo jeho vyjadrenie, čo povedal? No, povidej, nevidel. Že v Premier League je to hukot, vieš. Fakt? A posílali chlapci, že to napísal a si ho a písali, že asi počúva vaše rozkecáno. Jo, jasné, jasné. A napísal, že Premier League je hukot. Tak si hovorím, OK, nazdar Tome. Hele, to jo, no, však to, však mu pošlem tuto, posílám mu takto pozdrav Tomášovi. Ale jedna věc, co jsem chtěl říct, doteďka jsme všechno chválili, ale přece jenom tam mám jednu věc, kterou musím vytknout. A extrémně mu to přeju, extrémně mu fandím, ale co mi vadí, tak je, že dělal ten rozhovor česky. Ví, že on rok a půl ví, že odejde. Ví, že už se hypuje a za mě je tohle... Tohle je za mě něco, že... Víš, prostě aspoň tu angličtinu, když víš, že rok a půl prakticky se hypuješ, nebo dva roky se jako hypuje, že má odejít, tak si myslím, že tohle je jedna z věcí, která se jako mohla pošéfit. Já chápu, že on nevěděl, kam půjde, víš, mohl se učit angličtinu a jít potom do Německa, což by mu jako k ničemu moc nebylo, ale přece jenom si říkám, že... Ty jazyky, to je něco, na co se jako dalo připravit. A kdyby ne ten minulý rok, tak 100% tenhle půl rok. Takže to je něco, to je taková jako malá výtka, kterou bych mu vytkl. A ale druhou stranu možná to študoval, ale prostě si to netrúfal. A to je ta lepší varianta, která doufám, že tak byla. Víš, možno však základy asi tam jsou, možno se fakt na to připravoval, ale prostě víš, když na teba príde ten native speaker z Londýna s tových drobnutým prízvukom, no, a všetkým. Jasné. Tak možno si na to úplne netrúfol, vieš, zo seba robiť debila tiež nie je v dnešnej dobe internetovej asi niečo dobré. Souhlas, souhlas, jo, hele, to je ta varianta, ktorá doufám, že byla a doufám, že proste po pár měsících na tom s angličtinu akože bude v pohode, pretože on je to extrémne dôležitý, je to hrozne moc dôležitý, aby uměl ten jazyk. A... Zvlášť, keď nemáš tým, je proste nie je také, že behovky tam štyria Portugálci, Brazilčania, hej, a ty si Brazilčan, vieš, že proste zapadneš do nejakého kolektívu toho portugalského, španielského, ktorí rozprávajú jedným jazykom. Práve. A vieš aspoň takto komunikovať, proste to tam bude vedieť po česky, hej, akože z West Hamu. Jenom Chris. No, jedine on. Takže to... Šatni sa asi nestretnú pred zápasom, no, zatiaľ. Zatím ne, ale veríme, že do budúcna, jo. No, každopádne... Asi, pojďme ďalšieho. Tak, asi bych to jakože takto utnul. Ale jenom na závěr chci říct, jsem rád, že je konečně nějaký Čech v Premier League, moc toho radost. A že má, že bude mít dobrou pozici, že to není jako Vidra, víš. Který... My tam máme dvoch. Taky pozitivní. Dubravka je král. Souček, má boj. Pojď další, pojď Susa. Tak Susa jde na hostovanie, teraz snad netrepnem 18-mesačné. Není 18 ročné? Nie, to Politáno má 18 ročné. 18 mesačné a je tam myslím opcia na nejakých 20 mega, ak sa nemýlim 24, 27, neviem, trepal by som, každopádne asi nepodstatné. Suso odchádza a dosť pravdepodobne sa už do AC-čka nevráti. Prvý som ho chcel pochváliť, že je to asi jediný hráč, ktorý dokázal od nejakej sezóny 2012-13 možno, kedy nastal ten brutálny úpadok AC-čka, ktorý dokázal predvádzať fakt nejakú dlhšiu dobu nejaké výkony, ako tak adekvátne na ten klub a že fakt vytrčal. Na druhú stranu, ja som to tvrdil aj v tom podcaste, ktorý nevyšiel, pretože tam bola chyba mikrofónu o AC-čku, som tvrdil, že ja osobne by som Susa predal. A tvrdím to už dlhšiu dobu, hej, jenom, že ja by som Susa fakt... Sorry, jedna vec, že do toho skáču. Ja som měl doteďka vyplej mikrák, ale naštěstí ne na nahrávání. Ale kluci na streamu mi to tady říkali, ja som si teďka si čtu chat a měl som doteďka vyplej mikrák, ty vole. Takže tam byl slyšet jenom ty. Tak to stačí. No jo, to je pravda. No pohodě, pokračuj. Jenom no som a to ja som to tvrdil, že Susa by som fakt predal. Mne sa nepáči jeho herný prejav, herný štýl, krídlo. Fakt, to je taký hráč, ktorého ja nikdy nebudem mať rád asi, čo sa týka herného prejavu. Ale vravím, oceňujem to, že to je fakt jediný hráč, ktorý dokázal v najhoršom období AC-čka predvádzať fakt aspoň ako tak obstojné výkony. Čo vlas? Každopádne, ja osobne
by som ho tiež predal, pretože za mňa to bola taká brzda pravého krídla. Jo, pokud se chtějí posunout nějak dál, tak určitě nemá smysl držet Susa. Jakože dávat ho na hostování mi jako taky moc smysl nedává, to je... Víš, jakože... Pokud tam není povinná opce, zvlášť keď ACčko potřebuje prachy. Právě, jakože to mi přijde dost úlet, jakože to je zase... A zase se bavíme, víš o čem? Nebo o sportovním úseku v tom klubu. Jo, no, takže... V ACčku je těž kvalitné. No, to je prostě konec. Za mě to, že odchází, je dobře pro AC. Za mě těž. Ale nechápu, jak na něm nemůžou chtít vydělat teď, pane bože. Nebo aspoň, kdyby to hostování bylo jenom do konce sezóny. Jo. A potom by ho v létě prodali. A byla by tam aspoň ta povinná klauzule, tak jsem s tím úplně v pohodě. Ale tímto způsobem na rok a půl ho poslat na hostování... A pohvět, či tam je povinná klauzula. No není, podle mě. No pokud by byla myslím, povinná, tak to, no, nevím, já jsem z toho nevšim. Tak to je asi jedno. Teraz nevím, či si vypadol, alebo... Ne, jenom to hledám. Asi to je jedno, či tam je, alebo není. No není to úplně jedno, každopádně podstatné, že Suso odchádza. Ako vravím, za mě skvělý ťah. Já jsem to aj tvrdil v tom... Není, kámo, je tam klauzule, že za 20 mega ho můžou koupit, ale není povinná. Tak to je smutné, no. A 20 mega jako je... To je dost směšný, jej. Určitě, keď si vezme, že Pionteka dali za 27 a kupovali ho za 40, tak je to směšné. Každopádně já osobně, keby som bol ten nějaký nákupca, tak já bych za Susa viacej peniazy nedal. Hej. To ne, ale na desítku může být dobrý, na desítku může být v pohodě. Asi ano. Na ale, desítku určitě, ale na křídlo bych ho nedával, ale na desítku jo. Ale když ho chce dát Sevilla na křídle, tak si povím. Ale ne, na křídlo. Bože, určitě, no len aby. No, uvidíme. Len aby. Uvidíme. Protože ubránit Susa je podle mě úplně v čile. Souhlas. Proste celý život si to hádzať na ľavačku, centrovať ten lopty, za zápas tam pošleš 15, tak ten jedenky tam možno prejde a potom máš asisty, ale celý život robí to isté, nič iné. Hodiť si to na ľavačku a posiela tam centre, také tie točené na zadnú tyčku, na prednú a tým si robíš šance vytvorené, tým si robíš asisty, tým si robíš všetko, ale ak ich tam pošleš za zápas 15 alebo 20, tak ten jedenky tam už snad padne, no, ako jemu. Proste hráč, ktorého fakt typ hráča, ktorého fakt ja nemusím. Ale jo, to ja súhlasím, je to takovej Mata z ACčka. No proste Mata, no proste Mata je môj miláčik, fakt pre mňa je Mata pán futbalista, ale na pravom krídle je to presne Suso, hráč, ktorého neznášam. Jo, taky si myslím, no, že to tak s Matou dopadlo a bylo to i u mňa takto, no. No, pojď předposlední. Tyhle všetko já? Tomu ver. Dneska máš velký den. Velký den. Narozeniny, športové. Berfajn prestupuje za 30 mega z PSV do Tottenhamu. 22 rokov, krídelník, ľavý, dobré čísla v holandskej lige pomerne. No a prečo tam prestúpil, tak... Proste potrebovali ofenzívneho hráča, či už krídlo alebo útočníka, aby zalepili dieru za Kaneom. A ak sa vráti Kane, tak stále tam majú hráča, ktorý je schopný hrať. Akože naľavo, v útoku, hocikde a rozšíri trochu tú ofenzívnu družinu tam, pretože keď si vezmeš, mali tam Lukasa, Sona, Kanea, to boli traja hráči na tri posty a potom tam z lavičky posielali všelijakých Lamelov, Enkuduov a NGOv a neviem koho každého. Za tie roky a nemali tam adekvátneho hráča, žiadneho. Hele, ja si myslím, že jeho post bude na pravým křídle. Dlouhodobě. Ja si to tiež myslím. Na pravým křídle bude bojovať s Lukasem o základ, si myslím. Ale teďka za mňa super přestup, i kdyby se nezranil Kane, tak by to bol hodne dobrý přestup. Tak, ja by som šiel po ňom určite, aj keby, nehovorím, že práve po ňom, ale šiel by som po ľavom krídelníkovi, aj keby sa Kane nezranil. Tým, že sa Kane zranil, to bolo proste povinnosť už. Myslíš po pravým krídelníkovi?
tam mají poráčovi, ktoré je naľavo aj napravo, je to jedno. No, tak vlevo hraje Sony, tam ten Sony, ten nebude hrať, ten kto bude hrať. Ty si to máš pravdu, že s tým, že keď hraje Ken, tak OK, to som si neuvedomil. OK, máš pravdu. Jo. No každopádne, určite, jakmile sa Kane vráti, akože... Za mě pro Tottenham možná škoda, že stejně nepodepsali ještě toho útočníka, ale tohle by už měl být útočník, který bude vysloveně jako dvojka. Nějaký Llorente. No něco na ten způsob, protože přece jenom těch variant v útoku furt nemají moc. No stále jich mají málo a tím, že je Kane zraněný, tak je to prostě stále běda. Právě kvůli tomu, že se teďka zranil Kane, tak je to dost špatný a budou to mít hodně složitý, aby se dostali do Ligy mistrů. No brutálně. Za mě Tottenham má nejmenší šancu. Tak to nevím. Sice ještě Arsenal, okej, na nich jsem zabudl. Tak ty jsou silný konkurenti. Arsenal ani nevnímám, silný... ale... No to je právě, že ani nevnímám, ty si ho vytiahol vonku, tak hovorím, aha, Arsenal. Že na klovčkoch jsem zabudl. Ale myslíš, že Tottenham má menší šance než United se dostat do top 4? Nebo dáváš větší šance United než Tottenhamu? Já možná překvapím, ale povím, že ano. To překvapuješ i mě. Jakože já si myslím, že je to dost vyrovnaný, protože kvůli tomu Kaneovi, no, hodně. Jo, ale já si dost ľubujem, že se vrátí McTominay, že se vrátí ten Pogba. OK, Rashford se už nevrátí, to jsou prostě brutální góly, ale ani jim se nevrátí Kane. A prostě za mě je jediný strelec s gólou, aktuálně v Tottenhamu Sony. A prostě Lukas je impotent. Ali je tiež otázny. Vieš, proste tiež tam nemajú toho strelca gólu. Iba Sonnyho. Sonny je jediný hráč, ktorý dokáže dať gól. A inak nikto. A dnes vystrelili na City trikrát a dali dva góly. A proste boli totálne nuloví do ofenzívy. Ale že nič. No, ale pristreli dva góly. No, poriedke. Jo, ale ten první gól byl fakt jako krásný, to se tam zpracoval. No, hezky, to, jako. Ale jak se to zpracoval, tak úplně na krátku vzdálenost, že tak ťuko, bum. To bylo luxusné. Takže fakt pěkný. Ale nečakám ani od Bergwijna prostě, že to hráč, který bude dávat 15 gólov alebo tak. To asi ne, no. I když je mladý, uvidíme, jak vyletí. Uvidíme, no. Ale za mě doplatě na góly. Protože fakt těch strelců tam mají málo. To je pravda, otázka za mě hodně záleží, jakým způsobem budou hrát United. A koho tam bude dávat Solskjær. Víš, že on je schopný tam poslat Igala, Pereiru, Matu a Jamesa. Víš, že on je toho absolutně schopný. Víš, a nechá Greenwooda sedět, Martial bude odpočívat a pak už se nebude moc mát. Víš, takže já... To máš pravdu. Ale možno Igalo překvapí, víš. No, překvapí, no. Ty myslíš, že nie? Já nevím. Jakože... Já ho nechci zatracovat, ale je to takový ten přestup, který by udělal tým, který se chce udržet v první polovině tabulky. Jakože dovedeš si představit, že by Igalo šel kamkoliv jinam, kromě United. Jakože sorry, ale... Víš, jakože to... Dvácečka. No. Tak, asi tak. To je dokonalý popsání, kámo, absolutně dokonalý. Jakože fakt do ACčka, no to je přesně to a asi to je momentální situace United, AC. Alebo do Interu. No, tak tam by nehrál ani. Ty vole, stačil by nám jeden útočník z Interu a byli bychom happy. Například Lukaku. Třeba, ten tam dlouho nebyl. ten dlouho nebyl. Tak jako 100% bych byl radši, kdyby byl v útoku Lukaku než Igalo, jako sorry, ale... A nebo Pereira, tak to určitě. Tyto hvězdy. No, uvidíme. Každopádně poslední přestup, který tady máme, Paco... Alcácer. I za mňa akože doslova krádeš. Doslova krádeš, jo. Ale nechám tebe slovo. Ja tady nemám teďka napsaný, za kolik šel. Počkej. 20. 23. Pod 30. Ne? 23, 27, 25, nejak tak. Bolo to viac ako 20 a menej ako 30. Ok, ja myslím, že to bolo nejak 23 nebo něco takového. Každopádne... Za mě to... Opäť pochvala. No. pochvala pre športový a technický úsek Dortmundu, ktorý pustia Alcacera za 23, Lewandowského zadarmo a podobne. Jo. Asi tak. Jo, tam ako v Dortmundu sú veľké hviezdy na prodeje. To... Akurát Dembela vy môžeme pochváliť. To je fakt, jo, akože toho, okay. Jo. Ale tam by mohli konkurovať asi jenom Woodward. Víš, že Woodward a tam by mohli spolu bojovať. Co se týče prodejů. Oni aspoň, ale na druhou stranu se z Dortmundu umí nakupovat, to zase United, jakože to je konec. To je pravda. Ale... Prostě Haaland za těch 25 plus nějakých 20 na bonusoch, jo. Čo jde pre agenta a pre toho,
otca, tak za 40 je to krádež. Počkej, on neměl tolik, on šel za výkupku za 20. No ale tam ještě myslím, že oni, já jsem čítal, nikdo mě písal. Ale to jsou bonusy za podpis smlouvy, to nejsou bonusy jakože za plata tak. Teda za, to máš normálně, jako když podepisuješ hráče, tak dáváš bonus smlouvy za tomu hráči za podpis plus agentovi. No jasné, ale tam ještě myslím, nějaká čas išla otcovi. Či, nevím, či Haaland nebyl uvedený tak, víš, ako někdy byl Falcao, že čas nějaká jiná, víš. Já jsem to takto pochopil, že tak to jsem vlastně, že čas Haalanda vlastnil Haaland, Haalandov otec, a že museli jemu jakoby odkúpiť od něho. Ale to mi len písali ľudia, že vraj to bylo za 20, za tu směšnou sumu, ale že dosť velké prachy šli aj tomu otcovi. Aha. Mimo tej sumy. Je to v podstatě jedno, aj za 40 je to úlet, prostě, no, tak je to fajn nákup. Ale predať Alcácera za 23. To je směšný, no. A hlavně proč ho vůbec prodávali, víš? Jakože, já to nechápu. Že chtějí dávat, oni chtějí spát asi Royce do útoku, no, v tom případě. Nebo jinak mi to nedává jakože smysl, proč by ho prodávali. Teď není ani starý, nic, dával góly vždycky. Však má povedz to. Průměr prostě gólu na zápas, velková specialita, 96 minut, nebo každých 96 minut dal zkrátka gól, to jsou úplně jako brutál statistiky, že jo. A to nastupoval z lavičky, hej, no, koliko zápasů. Právě chodil jako a někdy z lavičky už taky impact nedokážeš urobit, prostě víš, že někdy už je rozhodnutý zápas, no, jasný, někdy už to nedokážeš, čiže je to dost také zkresľujúce, ale dať gól za 94 minut, dali dokopy 10, OK. Dali dokopy nějakých 35, 33? No, mám tady 19 minulý rok a 7 letos, to je 26. Ale myslím, že jich bylo viacej. Nepresobil tam v zime? Já to zjistím, vydrž. Každopádně aj tak, dal krásný počet gólov na málo minut a oni ho pustili za 23 mega. To, za koľko ho vlastně koupili? Za víc, kámo, jasně, že za víc. tak to už je potom úplná komedia. To je jako, oni ho vážně koupili za viac? Kámo, oni ho koupili, myslím, že já to zjistím, vydrž, já už to hledám. Nemohli ho koupit za viac, tak to už byl průser, keby ho koupili za viac. Já nevím, ale to je... Protože z Barcelony odcházal fakt v top forme. Počkej. A ne, sorry. Koupili ho za 21 a prodali za 23. No a to z Barcy odcházal vo fakt top formu. No, akože, udělali špica. Ne, asi, on tam v Barceloně dal tak 3 góly podle mě. Však právě. Za celý působení. Tady byl jeden, tyjo, měl snad nejlepší statistiky po Lewandowském v Bundeslize a vydělali na něm 2 miliony za 2 roky. A je mu 26 mimochodem, jo, aby nikdo neříkal, že je starý. Za 2 roky ty 2 miliony, to je ještě jakože... Možno ho aj kúpili za drahšie. To je masakr. Kamo, on reálne i letos, když sa letos říkal, že už nehrál tak dobře, on má furt 11 gólu, teda 11 zápasů, 5 gólu letos. Ja som nehovoril, že nehrál dobre, ale že nehrál. Ale ne ty, ne ty, akože neříkám, že ty, ale lidi, víš, nebo tak celkově, že se už o něm říkal, že už nehrál tak dobře a tak. No lebo ani nehrál poriadne, protože oni spali Roycea na hrod a Hazarda so Sančom na krídla. Doteraz robili úplne to isté, Paco sedel, hral Hazard, Roy Sancho. Teraz prišiel ten Haaland a Roy hral z pravej strany. Posledný zápas hral z pravého krídla Roy. Hazard sedel, Haaland bol v útoku a zľava bol Sancho. Ale proste máš tam Roysa, ktorý je podľa mňa z tej podrotovej pozície taký ten druhý útočník, ako hral niekedy s Getsem. Ako OK, hral s Getsem. Povie si, Getse hrali v útoku, že tiež akože šalenota. Ale OK. Ale že ten druhý, taký ten post toho druhého útočníka, second strikera možno, tomu fakt sedelo Roycovi. A oni z neho robili útočníka, vysloveného hroťáka, a pritom mali Paka Alcácera, brutálneho zakončovateľa, ktorý tam sypal góly, kedy chceš, ako chceš, hoci ako. Šialené. Hele, inom ešte... A Villarreal za 23 miliónov. Ešte doplnení, celkové 47 zápasu, 26 gólu, 4 asistence. A na minúta už to vychádza tých 97, či 6, či koľko si vravil. 96, no. Ako on má totiž málo odehraných minut, on hrozně moc chodil z lavičky. No, prostě Villarreal koupil jackpot, za mě osobně. Souhlasno. Potom zase otázka, já si myslím, že Paco je přesně ten hráč, který mu sedí, když hraje v týmu, který si dokáže vytvořit ty šance a on je potom dokáže proměnit. On to není ten typ hráče, který si ty šance udělá sám,
Určitě. Ale když mu je vytvoříš, tak on ty góly dá. Teďka bude otázka, jestli ve Villarrealu mu ty šance budou vytvářet. Protože on už předtím, tuším, že to byla Valencie. Yes, ve Valencii ty góly už dával, předtím než šel právě do Barci. Tak on tam taky nasypal nějaký masakr úplně gólů. Nevím, jestli snad 30 nebo kolik, jakože fakt jako ranec. Takže tak no. Souhlasím. Je to úlet. Chce predať Paka. A ja trošku ešte tak, trošku to ešte natiahnem. Na 5 minút možno. Hmm. Vieš, ako sme sa bavili, nie? Že, či by si šiel do Lipska, alebo tak, nie? Do Dortmundu, keby si Haaland a tak. No. Tak teda sa ukázalo to, že proste ideš do Dortmundu, lebo možno už o tom Pakovom odchode aj vedeli. Vieš, že proste prídeš a Pakov odíde. Jo. Že mu že to možná řekli. Že dáva to rozhodnutie Haalanda teraz fakt veľký zmysel, keď ti odíde Pako. OK, ktorý nehrával, ale možno u každého normálneho trénera, človeka by bol Pako veľký konkurent pre Haalanda. Jo. No takhle. Teraz, byl by konkurent, ale s týma výkonama, co momentálne předvádí Haaland, tak by žádný konkurent neměl. Jo, jasné. Ale proste, chápu ten point, chápu, souhlasím s tým. V tej pozícii, keď príde, tak povie si, OK, necháme z oboch, rozdajke si to medzi sebou, hráme na jedného útočníka, ste dvaja pomerne vyrovnaní futbalisti aktuálne výkonnosťou, hrajete, vieš. Samozrejme teraz Haaland je brutálny, hej, tam 3 zápasy, 7 góly, akože to je úlet. Ale vieš o čo chcem povedať? Jo, no jasne, ja s tým naprosto souhlasím. Že bolo by to vyrovnané, ale takto dáva prestup Haalanda do Dortmundu fakt veľký zmysel, keď má byť útočník číslo 1 vyslovene a jeho konkurent má byť Royce. Podľa mňa momentálne pozícia Haalanda je fakt akože skoro neotrasiteľná. Souhlas. Je to tak, kluku? Ušatej. No, hele, tak jsme probrali všechny přestupy. Něco jsme probírali už ve včerejším videu, který vyšlo vlastně v neděli. Tak tam jsme rozebírali nějaké věci, nebo nějaké přestupy, ty menší přestupy. Teďka jsme dojeli ty větší. A tak. Příští týden možná bude zase nějaký jiný podcast, uvidíme. Možná uděláme o United. Možná o někom jiném. Ještě jakoby nemáme úplně, to bude vlastně tvůj podcast, veď? Jo. Tak záleží, koho si Vilko domluví, ale zas možná příští týden nějaký další mini rozkecáno. Chceš ještě dneska něco k těm přestupům, nebo je to takhle good? K přestupům asi nič, len asi se ospravedlnit, že išel práže 20 minut, vlastně nešel. Pre uzavrenú skupinu, ktorí to počúvali live. Teraz pozerám, že mi to aj písali ľudia, že, nie, že o nej nepočuť a tak. Ja som sa podíval na Instagram, víš? Mm. A oni mi tam psali práve ľudí mi tam psali na Instagram. Zapni to! Takže so much my boys. A tak, oni to dostanú teďka v pondelí. Budú mi výhodu, že vlastne tohle rozkecáno kúkej, co to je v neděli. A v pondělí, jak se ostatní budou koukat na rozkecáno, tak v té uzavřené skupině vlastně tam je tvoje video, že jo? V uzavřené ano. Tak, to myslím. Takže pro dnešek asi všechno. Mějte se přesně tak, jak chcete a vidíme se zase příště. Zatím ahoj. Do zjedinia.